Čau. Jsi připravený natáčet nové video? Tak nové video. Jsi velmi malinký. Ty jsi malinký. Kresla hlava. Tam má tlačí. Uj, on zabila někoho. Ona je šla dole. Kde jsi? Já se nevidím. Je čau. A to čo má být? A to čo sbíráme? Sáčky. Jsem 5 euro v kóči, jo. Mám nějaký kluč? Jaj. No. A toto čo má být? Ona tam vidí? To vidí, ona je dole. Ona jde hore. A jde hore. Prečo? Já jsem si myslel, že to je taky jiný člověk. No asi tak. Jdeme dole? Počkej, já se kouknu, kde je. Vlastně, Je hore, musíme jít dole. takže vlastně táto hra je celá iba o tom, že my jsme hore. Kráně mi 5 euro. Co máš 5 euro? Nevím. To je myš. Hej, mám. Očko. Bagel. 7 z 20. Jaj, tu byl schovaný, tak mám posledný. Čau. To poltérka z diálky. Tu je další. Mám 11. 1, 2. Najdi kľúč. Slúžiš každá. Možno, že aj viacej. Ona je hore furt. Áno, ona teraz tak nejde hore. Jde dole? Z druhé strany. Vyzerá to tak. Ne. Ona je tu na druhom poschodí. Jde dole. Nedomrel. Dýcham. Je čau, Bruno. Čo je fuj? Hnusně vyzerá. Tady jde po mně. Čo? Kde je? Jde hore. Hore jde hore. Pod. Koľko mám? Získal jsi ten klíč. Čo? Někde jsem ho získal. On může být kdekoliv. Na mapu. Tento mapu je. No nic. A víš, za čím to je? Aby jsme utekli. To asi věděl dávno. On je hore, nebo kde je? Zabila ma. Jak jsem se tomu hovor, že idem od začátku. No a jsem už od začátku. Je hore? Ok, dík. Díky. Děkuji. No, mám 5. Jak se mi zdrhnul. Kdyby jsem to viděl, a ty kde jsi? Já nevidím. To je sem. Je čau. Že? A ty jsi to hrál?
si myslím, že si hral hru, ktorá tak isto vyzerala. Sa mi zdá. Ne, ide hore. Dúfam. A ten kľúč. To je kľúčik. Je hore. Je hore? No nie. More, tu sú 4. Láka mňa to. Ja som tu nejakým týmto. On má už náladu na Halloween. Yes. Ja som ťa asi videl. Ona je tu! Zabila ma, je dole. Ja nechcem. Ty si umrel? Jak sa chcel povedať. Som niečo zapil. Mám kľúč! Mám náladu na Halloween. No nie. Ona mňa zabila. Jej. Ne. Ja zasnem. A démon. Očko tu je. Ahoj, očko, a kde je? Ide hore. Oni. Ona je tu. Je vypadne. Jak to, že tu môže ísť? To čo tu? Mám 9. Pixely, to kde je, prosím ťa? Kde je? Ja že prišiel do miestnosti a to tu rozhodol. To je ja. Neviem, vlastne, ale ja som našiel kľúč. A tu dole. Kde je? Čakaj, myslím. Neviem sa, kde je. No je dole akurát. Ide hore. Áno. Kamila. Pixely, kde je? Povedz mi. Ty nemáš očko? Povedz. Je dole. Hore. Dík. Úplne hore? Ne, na to ona mňa zabila. A ty kde zbyl? Ja som akurát začal zdrhať a ona... Prečo tu mám 3 už? Ešte pár mi chýba. Ona je tu dole. Ona je tu dole. Ja sa vidím. Mám 20. Kto umrel? Niekto skápa. Tebe ešte tým. High Grandman. Pixelitko, ešte ty musíš vyhrať. Disconnect. Menu. Dobre, ja som vyhral. Môžem ťa spektatovať? Dúfam. To by mohlo byť pokoj. Dobre, môže to byť. Tak dámy a páni, toto je už koniec videa. Pokud sa vám ľúbilo video, tak dáte like, odber a kúknite sa na ňo kanál. A čaute.